bude opravdu hustý. To bude hustý. Co tam hodíš to zpět? To je otázka. Hej, Tome, jak to jen dolezl na skýtu, ty si vezmeš a hodíš jí to nejdál. Chtěl bych si strojku. Tak jo. Mám prostovýho starýho. Jdeš o tom tak, No, jo? darmo ne. Někdo do toho bude skacet spát. Ty hodláš nějakou to tam hodí. Musíme natočit. Točíš? No to točím. Tvrdí to tam. Musíme udělat krátký proslov. Zemřela taky, jak žila. No, je to žila. Ještě plavá. Ne. To je pro tebe. To je někdo kotrón, vole. Ne, jenom už krtí. My tady vítáme ten velký šupek. Tady někdo má zlačil. Ahoj. Ale my tě chytíme za to jako... Ty vole, kde je? No, potopila je to.